Ahoj, vítám u dalšího pokračování ze hry Kingdom City Reborn. Mám 12.00 na hodinách, takže je čas začít nahráváním. Dneska budeme optimalizovat tady trošičku to naše dřevo s uhlím. Nemáme a jsme na tom vyvidně. Kam hlavně potřebujeme uhlí je betonárka a pro naše domy. Tady stavíme nějaké další domy. Tady stavíme cestu, tady se dá výrobce dřeva a lesníka. Tady máme naši betonárku a vidíte, je to problém. Lidé nám mrznou, takže je možný, že nám pár lidí zrhne. 2850, 285, dohromady máme 352. Já bych to dal hír. Tady máme takový krásný úsek, který je náš. Takže máme univerzální kartu, lesník. A nebudeme se ho bát. Vlka nic, to řekneme slušně. A dáme ho až sem. Tady dáme lesníka, výrobce dřevěného uhlí, dáme tam zrovna. Teoreticky bych tam mohl dát dva lesníky vedle sebe. I když uhelný důl možná by taky nebyl na škodu, máme tu sice jeden, ale... Když jsme padli sem, tady by možná nebyl na škodu. A nebo že bychom tady dali dva vedle sebe. Jo, on je ten region vlastně tenhle, jo, chápu. A nebo region s ložiskem uhlí dát ho sem? Co nejdál od těch domů? Asi jo. Dáme ho sem, dáme si o 30 méně stupů. To by mohlo být na pohodu teďka zrovna v tuhle chvíli. Takže cesta, polní cesta, tady už nějakou cestu máme nataženou. Dáme to takhle, to sami teda dáme tady k lesníkovi cestu. Tak, výrobce dřevěného uhlí, takže kde to může být? Migrační, železný důl, knihovna, ne, já už si myslím, že jsem to stejně přejel. Ne, hospoda, no, Richtig, to bylo někde taky na vrchu, výrobce nábytku, sklárna. Ne, uhelný důl, ne, my chceme výrobce dřevěného uhlí, toho dáme hned zde. Jinak z jídla jsme na tom úplně nádherně, dívej se, produkujeme o 1500 víc. Nějaký jedničky, dvojky, suroviny, luxusní, máme zásoby jak sviň. Jediný, co je problém, uhlí a dřevo. Další věc, asi bych mohl... Tady nějaký ten dům přidat. Lovecká chata, ta by byla lepší možná někde jinde. Domy. A já si myslím, že když ho dám. Kam bychom ho dali? Tady a... Tady, tak to na škodu taky nebude. Super, co to tady je za bordel? Pět karet zavřít, tuto zprávu ji nezobrazovat. No a když jsme u toho. Tady zrovna bychom měli někde mít výrobce dřevěného uhlí, případně. Chce to 40, chce to 7 dřeva, tak to dáme klidně tam k něho udržitelnosti. 4. Za mě úplně paráda, hned to tady bude lepší. Tak to můžeme a dáme jim rozpočet, máme peněz jako šlopek, dáme jim 15. Makete. Uhlí jde nahoru. 349, asi dva lidičci nám emigrovali za lepším, nevím. Tady ty domy, co usrám staví, dáme vylepšit. Dáme vylepšit,
Large warehouse, takže jsme si otevřeli velký sklad. A to bude kde? Most, large. 500 cihel. Jaj, a s cihlama to jako teďka sice máme 400, ale nemáme skoro nic postaveno. Tady máme nějakou pevnost. Tady máme tu mincovnu, tady už materiál máme, to už chce jenom postavět. Co dál, stupni? Je plnej, průmysl, beton, co tady máme, farma na houby. Skladiště, že bychom tady dali skladiště a dáme to tady jenom čistě na houby. Ale houby. Dáme venkovní skladiště. A dáme tam houby a žel a uhlí, nebož uhlí, že jo. Tak dáme spravovat úložiště, zakázat vše. Farma na houby, takže zde dáme houby. Takže najdu. Houba. Houba. OK, a dáme tam uhlí. Tak. Protože to uhlí nemáme tady, kde, že jo, my ho vytěžíme a já ho nemám kam dávat pořádně. Jsem tě trošku obklíčil, že? Frajere. Frajere. Takže tady máme tohle, tady už máme, super. Takže dáme vylepšení, čokoládové město, to nechceme. To nechceš. Zpracování kaká o 35% méně vstupu. Určitě ano. Mléko. A sakra. A sakra. Průmyslový věk. O 5% rychleji. Zvyšuje rychlost, tak tam to zatím investovat nemusíme. Průmyslový věk, tak tady to dáme. Ovčí, co nám produkuje mléko? Kráva nebo ovce? Máme vůbec něco takového vyzkoumáno? Zoo, ranč, ranč. Aha. A já 7 minut, industrializace. Takže nějaký 2-3 minutky. Takže dobytek na ranč, jinak tady, která nevidím nic. Pražírna, kávy, výrobce, léku, vinařství, rybolov. Tak jsme v pytli, protože nemáme mléko na kakao, na čokoládu. Ovči. Ovce, ale... Tě už nás začíná zase zima. Ovce máme, ale ovce nám produkují pouze ano, vlnu a maso. Takže s jídlem jsme na tom úplně v cajku. Uhlí máme teďka dost, což mě těší. Tady teda dodělávají skladiště, tady to máme, potřebuje zdroje kámen. Kámene máme 27. A já se říká, to tady klidně vytěží a jim se nechce. Darebáci, jedni. Tak dáme ještě kámen. Jinak vidím, píšete, ukazujete, hraje vás to víc, což je paráda. A já si myslím, možná bychom se pak někdy mohli podívat na baništ, co vy na to? Uvidíme, uvidíme, já jenom jsem teďka plácnul samozřejmě. Ano, tady vidíme teďka to ložisko uhlí. Dokonce nějaký asi uhelné ložisko. OK. Uhlí máme 229, dřeva 249. Tady jsme někde čekali. Zde potřebuje stup a což je zlatá cihla. A já jsem říkal, že zlato budu muset kupovat, protože pochybuju, že mi to dovolí. Projdeme to ještě tady, jestli není někdy nějaký region se zlatem. Káva, káva, uhelné doly. Není. Káva, káva, konopí. Tak, to nás vypeklo. To nás vypeklo. Těžce. Rybolov. Hele, zlatohýr.
ale já si myslím, že mi to nedovolí postavit. A Zlatohýr. Mně chyběl jeden blbej region, nebo tady dva regiony. Jo. Přes horskou a mrskou oblast. Vynesenu provincii od provincie na pevnině. Což by znamenalo přesunout radnici. Což by znamenalo, že by mi to tady celý rozbilo. A nebo pojďme zkusit nárokovat si. Jenomže to tady bude zlo. Tady to bude peklo. Tady není nic. Tady nejsou stromy, bedny. Strom technologií. Aby jsme říkali range na dobytek, 7 minut, takže to budou nějaké další 3 minutky. Železo, průmysl a huť na železo na kartu. Koupme si ju. Požadované zdroje, průmysl a huť na železo. Ty vole, jak s tím vydrbat? Ocelárna koupit. Můžu postavit přístavní kolonii. Provincie musí být bez nároku, radnice kolonie musí být připojená k hranici hlavního města pomocí meziměstské cesty. Tak. Kolik máme? Můžeme přijmout, já si vezmu, dobře, 20 ke štěstí, 15 produktivitě. Jsme na tom stále bídně, takže zavřít a pojďme teda se rozrůst, nebo spíš. Tady máme zrovna uhelnou huť, tady už to máme knihu udržitelnosti a máme to stejný. Takže jde vidět, že stále přemýšlím stejně, když přemýšlím. Tak, tu máme vášeň. Tak 90, 252 účinnost, takže děláme 57 ze 4 dřeva. To už musíme zvládnout, to musím zvládnout sám. Na to snad cílu mám. Co to je? Advent Charcoal Banner. Kup. Výrobce dřevěného uhlí. Teoreticky, já bych to nasměřoval sem, tu ocelárnu, takže dáme tady. Jenomže to dřevo, není problém, tady dáme most, tady dáme cestu, tady dáme výrobce dřevěného uhlí. Co to tady máme? Co to mám tady vůbec, počkej. Betonárna. Potřebuje kámen. Já mám dvě betonárny? Ne. Já si myslím, že mám... Nemám náhodou dvě? Co je toto? Betonárna, jo. Kámen. My jsme v pytli. A tím pádem dneska to tady musíme dát dokupy. Takže, tady uděláme výrobce dřevěného uhlí. K tomu tady švihnem ocelárnu. Nějak takhle. Ať nám to zabírá co nejmíň místa. K tomu průmyslová huď na železo. Dobrý, tady ještě místo nějaký mám. Sem. Což znamená teďka rychlosti. Most. Cestu. Dáme sem. Lesník. Vylepšit strom technologií. Strom technologií. Budeme potřebovat teďka něco. Muzeum, zoo. Papírna, elektřina, výroba šperku. Přádelna. Já bych šel možná do té elektřiny, protože nikdy nevíš. A papírna. Pojďme do elektřiny a jsme na konci. Vítězné skóre. Pa, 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 pa.
všechny čtyři druhy divů, které má k dispozici. Počkej, čtyři divy? Ty vole, které jsou divy? Hnojivo, zoo, muzeum? Umožní artefaktu z ruin? Vědecká teorie? Skup domů? Postavíš čtyři druhy divů, které má k dispozici. Já nevím, jaký mám divy světa. Co mám za divy? Postavíš čtyři druhy divů, které má k dispozici. Ropná elektrárna, ropná plošina. Výrobce hodin, kombinátor raket. Velký palác, zahrada. Víš, je 20 vysoce modní. Průmyslová technologie. Čokoládový snad, hrad. Katedrála. Že by tohle byly divy světa. Katedrála, hrad. Velký palác. A zahrada? Ne, velký palác a... Je tady někde nápověda, nastavení, nápověda, napověda. Koupit ranch a ranch jsme říkali, budeme potřebovat zde, takže ranch by klidně mohl být... Here. Proč ne, bude to kousek. No, dámy a pánové, máme toho rozjetýho, si myslím. Vyšší úroveň. A tady máme co nastaveno. Sloty zprava uložiště. Nemáme nic, takže tady by mělo být. Kámen. Dřevo. A uhlí. Nevidím. Není to podle... Tady. A uhlí. Tak, zavři. Osvícení. Elektrifikace. Proč to máš daleko? Sklad je zde. Co jídlo? Co kámen? Kámen v prdeli. Kameník. Máme tady kameníka, kavárna, cihelna, výrobce, jílový, betonárka, to ne, sklárna ne. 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 Jak jsme na tom s lékama? Léků máme dost, dobře. Teď jsem se jenom lekl. Ne. Kamenolom. Tady je zaba. Dobře, jak to máme takhle. Co tam je? Něco tam je. Dobře, tak to by se měli vyřešen snad tady. Teďka tyhle stavby. Máme dost peněz. Hele, asi tomu malinko pomůžem. Takže rychlé postavení. Lesník. Sklad je příliš daleko. Dobře, tak vám tady postavíme další skladiště. Další stockpile. Postavit. Spravovat úložiště, zakázat vše. A jak jsme tu měli? Dřevo, kámen. Kámen tady dávat nemusíme. A uhle. Uhle, tak. Tím pádem tady by to mělo začít fungovat. Hned tě vylepšíme. Nástroje, lepší město. Protože už máme k dispozici víc jak 4 lesníky, takže se blížíme k 8. Kácet a sázet. Jakékoliv. Tady na to prdíme.
Takže to bysme měli tohle pořešeno. Což mi říká, že na tom furt nejsme dobře. Možná by ten lesník tady byl ještě jeden dobrý. A možná tady to vylepšíme. Krby. Stavili jsme ještě někde nějaké domy. Tady vůbec nemáme vylepšenou izolaci v těch čtyřech domech. Automatické ukládání, zavřít a budeme se blížit poslednímu roku dneska, téhle série, epizody. Tak, nastavit cíl doručení, sklady příliš daleko, nezajímá osvícení průmyslovi, 4 pracovníci navíc, vylepšená směna a široká šachta. Uděláme potom, přidáme vám prachy, dávka 27 plus, teda vytvoříme zde skladiště. Opět venkovní stockpile a tohle bude čistě na kámen. Takhle rychlé postavení, spravovat, zakázat vše, kámen. Tak, máme. Dobře, to je další pracovní místo. A je možné, že... Potřebuje vstup. Dřevo. No, však na tom pracujeme. A dáme zde ještě jednoho lesníka. Tady to prostě budeme boostovat. Lesník by měl být, myslím, někde na vrchu. Knihovna. Já nevím, co jsou fakt ty divy světa. Hotel. Ne, lesník. Takhle, dáme tam cestu. Připojit 15 produktivitě, štěstí, dáme tebe a dáme to, tobě. Více motivace, více účinnost, může být. Lesník 5000, máme 79, jdeme nastavit okamžitě, ho dáme postavit a jak budeme možnost, tak ho boostneme. Nástrojů myslím si, že máme dost. Na to vylepšování. Tak, to by se měli. Tenhle snad malinký problém. Zase lehce vyřešen. Tady potřebujeme vylepší 20% produktivitě, což potřebujeme. Potřebujeme produktivitu u kameníků a mělo by to být vše. Yes. Tak se ještě koukneme tady na tohle kameníky. Máme vše, úhelňák je vše, lesník je vše, sklady příliš daleko, tebe vylepšíme, osvícený pro tohle a tebe dáme vylepšit, vylepšit. Lesník, bohužel, musí to takhle být. A tady zase dáme rychlosti skladiště velké, postavit, spravovat úložiště, zakázat vše, dřevo, uhle. Tak, dokončeno. 96,9 na to, krásně. Z práce 74 cestovní ruch, malinko dolů, ale to napravíme. A já jsem řekl, že bych chtěl se dostat pomalinku směrem tamhle. Což znamená, meziměstský most, most, který postavíme nejspíš zde. Polní cesta zde. A teďka to tady vezmeme křížem, krážem, mezi kopci, mezi hory. Sem. Počkej, počkej, já to trošku vidím. Řekněme sem. Teďka potřebujeme tady rupnout meziměstskou cestu. Já doufám, že když ji dám takhle. Připojíme k ní, počkej, meziměstská ještě musí jít na hranice. A tady už může jít polní cesta. Dobře, a teďka můžu udělat kolonii. Pam, pam, pam. Hranice kolonie musí být připojena k hranici hlavního města pomocí meziměstské cesty. Já tu meziměstskou jako musím...
Jako takhle udělat? Což teda je problém a... Protože tady musíme postavit ještě jeden most. A to meziměstský most. Takhle, dobře, meziměstská cesta. Pokud to dobře chápu, tak by to možná mělo fungovat. A pokud ne, tak tu cestu budu muset smazat a udělat to celý čistě. Yes! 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 Zimní rybolov 50 pro rybářské chaty. V borelní lese nebo tundře, 30 tepla ze dřeva, uhlí minus populační růst. Máme asi tohle, ono to je vesměs jedno. Koupit, zavřít. Problém se jmenuje jinak. Získej provinci Alby kolony 2. Protože mi potřebujeme někam ubytovat ty naše paznechty. A dáme tady teda postavit dřevo, takže co to bude obnášet? Co to bude obnášet? Tohle by nejradši tohle území zrušil a dalo téhle kolonii, což jsme nevěděli. Zkusím to tady nějak naňahňat. Nebudem potřebovat toho moc, si myslím. Dáme ještě dva domečky. Takhle. Další, co budeme teda potřebovat, bude lesník. Na to, aby jsme měli dřevo, že? To je logické. A dáme tady k jednoho sběrače. Uložený prostor. Sběrač ovoce. Dobře, jak daleko to máme k vodě? Přes kopce. Můžeme už stavět tunely? Tak, narukujeme si další oblast. A jakmile tohle postavíme, tak začneme těžit zlato. Pojďte rychle. Alby Town, cílové město. Jídlo, uhlí, lajky. Uhlí, si myslím si, že nebude potřeba, dáme vám sem dřevo. Dřevo, léky, kamenné nástroje. Můžeme vám zde dát i železné nástroje, ať to odsýpá. Železné nástroje, 60. Léky. Jídlo. OK, to by mohlo fungovat. Už to sviští. Takže oni si tady začnou pak svoje lovit. Dřevo navíc to budou mít. Nepotřebují, budou taková samostatná kolonie, jako máme tuhle kolonii vlastně, kterou jsme potřebovali kvůli té kávě. Si to vem, že tady... Jsou happy, mají všecko. Jídlo, to, stromy, topení, kámen. Ňuňo problémo, střední daň. Opustit město, vylepšit hranici na úroveň 4, můžeme. Hned to vypadá líp. Název Alby kolony 1, Alby kolony 2. Tady teda dovážíme.
Mě by zajímalo v té radnici naší, jestli můžu, že tam budu chtět dovážet zlato. Albida Town, tady máme své privilegia. Vysoká daň, jsme v pohodě jako s daní. Mě by zajímalo obchod, obchodovat, úroveň můžeme vylepšit, je to k ničemu, ale OK. Skladiště, spravovat skladiště, ne. Nastavení prioritu práce, to mě nezajímá. Kamenolom, sběrač ovoce 0 ze 4. No, každopádně, napište mi, jak do toho hrajete, schválně, jestli jste přišli na to, jak budu moct tady přepravovat materiály. Máme tady něco? Já vám to aspoň boostnu tím kamenem. Zrovna takhle v zimě, no, jsme začali blbě. Že? Ale jo, hele, už je máme nastěhovaný, dá se říct, 4-4-3. Nádhera, vylepšit izolaci, už se nám to tady rozjíždí. Takže tihle by měli být takový samostatní. Mě by fakt zajímalo, jak pak bude fungovat ten trh. Meziměstské logistické centrum. Ale nemám ho někde postavený. Nemáme někde meziměstské logistické centrum. Špionáž, automatický obchod, kůže, dyně. To mě nezajímá, mě by zajímalo meziměstské. Máme zimu ještě meziměstské. Warehouse, trajekt, kolonie. Empire, to mě nezajímá. Obchodní, katedrála, rytíři, zavlažovací, mušketýr, uprava, průmyslový, čokoládový snob. Pam, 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 to ne. A meziměstské logistické centrum, ale to asi... Máme tu jaro. Tak. Dobře, hele, máme to dneska rozjetý ve velkým. Já si myslím, že... Hele, už máme 415 kamene, 600 dřeva, 68 uhlí po zimě. Úplně na parádu. Tady už se nám dřevo skladuje. Tady se nám postavila dokonce fabrikárna, kterou můžeme vylepšit. Dáme 20% produktivitě, ve velkým bude vyrábět, ty krávo, no tak to mi ho vyndej. Okamura, tak. A já si myslím, že když budou dělat takhle 2 hodiny za vyšší sadbu, tak toho uhlí budeme mít, až nebudeme vědět, co s ním. Dáme na 1000 uhlí. Tady už to teda chce, máme vstupní zdroje, děláme beton, betonárka šlape, ocelárna bude šlapat za chvilku. Zvolte trasu, co je to tohle, karavana. Guatak, dáme... Ne, meziměstské logistické centrum. Hele, já ho asi, ale nemám ani nabíca. Meziměstské logistické centrum. Vzít, importovat zdroje z jiného města. Importuje zdroje z jiného města přes pevninu. Dobře, ale jak? Uvidíme, hele, máme rozjetou tady slévárnu, kterou můžeme boostnout. Budeme teda vyrábět ze 42 zlatých cihliček 3000 peněz. To je mazec a musíme přijít na to, jak tady to zlato dostaneme. Což je úkol na příště. Každopádně dneska vám díky za sledování. Já se ještě podíváme. Tady to jsem chtěl, tu farmu za 11 000. Postavit, koupit zvíře. Máme 5, 6. To bude stačit kraviček.
Tím pádem bychom měli rozjet kakaovnu a čokoládovnu, protože jak vidíte, co to chce po nás, čokoláda. Kapesní hodinky, tak kde je ta káva? Ta kakao. Káva. Káva bude asi... Tady, jo, ve dvojce. Ale to je dobrý, to nepotřebujeme jako tak ve velkým. Káva. Město kávy, to asi ne. Hele, vyrábíme z 29,39. Pohoda. Takže příště musíme vyřešit to logistické centrum meziměstské. Já tam teda prdnu k sousedom našim ten zlatý důl. Ups. Pojď, bráško. Myslíš, že bych tam dostal pak dva? Uvidíme. Uvidíme. Ty krás. Takhle bych tady možná dva dostal. Případně. Tak když tak dáme ještě jeden. Já si myslím, že toho máme rozjet jeho až. Takže máme se na co přitěšit, každopádně díky vám za sledování, napište, ohodnoťte, poraďte mi, jak to dostanu na své území, no a budu se těšit další pokračování tady s Kingdom Reborns. Ahoj.